to jsem zase já. A dneska bych vám chtěl ukázat jedno video s takovými magickými triky. Všechno, co pro tento díl budeme potřebovat, pro tento díl, ne pro jedno kouzlo, bude kus tohoto papíru, solničku, 2 nebo 3 mince, zmačkaný papír a sklenička s troškou vody. Takhle úplně stačí. Takže první, co si chceme udělat, bude třeba tento trik. Se trošku skleničkou vody, promiňte, trošku pil. Se skleničkou vody. Skleničkou vody a zmačkaným papírem. Fakt musí toho tam být málo. Jo, nesmí tam být někde sem až. Takhle úplně stačí, jo. Já by tak pro představu. Takže vsadím se s vámi, že prostě neuděláte to samé, co já. Jenom trošku natočím kameru. Tak. Takže začneme. Tak co? Odolali jste? Já myslím, že ne. Jestli jo, tak to můžete napsat dolů do komentářů. Další trik, na to potřebujeme 2 mince. Musí to být mince buď to 2korunové, 2 2korunové nebo 2 5korunové. Nesmí to být 10korunové, nebo tak může, ale prostě bylo by to víc vidět. No to je jedno, takže prostě, jak můžete vidět, jsou to úplně 2 stejné mince. A budu se snažit svým způsobem vlastně dostat z jedné ruky do druhé, jo. Takže, takže můžeme jít na to. Takže první, co uděláme, že takhle dáme ruce, jo. A teď se to nějakým způsobem budu snažit zatlačit. Tak, pojď. Myslím, že už to tam je. Ano, je. Co myslíte? Já myslím, že možná už víte. Já myslím, že 100% víte, jak jsem to udělal. Pro ty, co by to nevěděli, tak jsem to udělal vlastně tak, že jsem jednu přehodil takhle a hned ji přimáčknul. Pak to nějak vypadá takhle. Takže je to úplně jednoduché, můžete si to zkusit doma a to je všechno. Takže další, co budeme potřebovat, je solnička, kus takovéto papíru a mince. Trik vlastně spočívá v tom, že položíme na minci solničku a takto ze zhora dáme vlastně takto a budeme se snažit minci dostat skrz stůl. Ano? Takže zkusím to. No, škoda. Tak po druhý. Ach jo, zase se to nepodařilo. Tak po třetí. Promiňte. Vlastně je to solnička, co projde stolem. A asi víte, jak jsem to udělal. Pro ty méně bystřejší uděláme znova. Poprvé. Nejde to. Ještě jednou zkusím. Zase to nejde. Co s tím je? Ten papír si zachová svůj tvar. Nakonec uděláte. Promiňte. Vlastně to je ta solnička, co projde stolem. Promiňte, trošku jsem to roztrhl. Ani nejsou ty. No, takže to by byly všechny triky. Doufám, že se vám video líbilo a čus.